Maska jako místní akční skupina pro mě znamená v prvé řadě komunitu. A že se vlastně na ten region můžete najednou dívat úplně jinak, protože prostě vnímáte jejich zkušenosti a jejich pohled na věc. Mas Bobrava je pro mě hlavně srdcovka, protože jsem tak nějak stál a pomáhal ji založit. Pro mě jako pro starosty je Mas Bobrava nejenom něco takového, kde můžu sehnat dotace, kde můžu sehnat nějakou podporu, kde to můžu využít v rámci senior taxi nebo nějakých sociálních aktivit, služeb, ale je to pro mě i něco osobního, kde se setkáváme. A protože my tady vlastně s panem starostou jak z Nebovy, tak z Ostopovic už dlouhodobě jsme spolupracovali. Takže to bylo vyloženě na tom jako ahoj, helo, znáš, co je to místní akční skupina? Já říkám, jo, už jsem o tom slyšela, tak co kdybychom takovou založili? Tak jo, tak jdeme do toho. A na základě toho jsme se vlastně takhle dali dohromady, propojili jsme se a dneska už fungujeme vlastně více jak 9 let. Tak s Maskou obec Střelice uskutečnila již několik projektů. V prvním dotačním období to byly projekty dotační z IROPu. Díky Masce jsme získali dotaci na místní energetickou koncepci a také na energetický management. Ono je to samozřejmě fajn, když si můžeme dotační prostředky rozdělovat vlastně v tom místě podle skutečně jakoby znalosti toho regionu a podle těch našich skutečných potřeb. Ale třeba pro mě je to až podružná záležitost, že pro mě je vlastně nejdůležitější vlastně celkové to budování komunity. Ale to, že nám ta místní akční skupina funguje tak, jak funguje, tak je založený na základě toho, že máme prostě skvělý tým lidí. Jsme trošku netradiční v tom, že se pouštíme do některých témat, které třeba v tom regionu jako nikdo neřešil, nebo jsme otevřeli jako společná témata, na kterých jsme se shodli právě jako v území Masky, společně se starosty, s občany, s podnikateli, s neziskovkami a vlastně společně ta témata řešíme a snažíme se je posouvat dál a mě obrovsky baví to, že se vlastně s těma lidma spojujeme, propojujeme a dáváme jim ten prostor vlastně tady tahle témata otevírat a společně posouvat. A když bych měl vypíchnout, hodně se věnujeme už od začátku vlastně tématu vzdělávání, tématu rozvoje školství. Novinkou teďka je pro nás samozřejmě komunitní energetika, máme vlastně zavedenou službu senior taxi, hodně se pouštíme i do tématu sociálních služeb, podpory místních podnikatelů, regionální značky, takže těch témat vlastně v tom našem prostoru je docela dost. Mas Bobrava pomáhá s dotacema, pomáhá nám taky s propagací, nejenom online, ale i mezi ostatními firmami a obecně v celém regionu právě Mas Bobrava i mimo něj, protože už jsem byl kontaktován i jinými maskami, které taky se mnou navázaly spolupráci, takže, jak říkám, v dnešním konkurenčním světě je to strašně složité prorazit, takže já jsem rozhodně vděčný tady za tento způsob zviditelnění. Tak s Mas Bobrava vlastně spolupracujeme jako celkový zemědělec, kdy vlastně pomocí Mas Bobrava jsem získal peníze z Evropské unie a tak jsem se tam rozšířit a modernizovat svůj vozový park. A vlastně bez těchto peněz bych ani nebyl schopen tyhle stroje pořídit. Z Mas Bobrava nás pojí projekt, díky kterému jsme mohli zafinancovat vybavení našeho rodinného centra. Potom jsme v loňském roce organizovali vánoční dělničky, které jsme pořádali ve Střelicích u Brna a díky financím od Mas Bobrava jsme mohli dětem a rodičům nabídnout jakoby pestřejší produkty a výrobky, které si u nás mohly vyrobit. A my třeba Masku, když to vezmu hodně osobně, vnímáme tak, že nám dodala sebedůvěru v tom, co děláme, i odvahu dělat třeba větší akce. A ještě vnímám, že Mas Bobrava se podařilo to, že i vztah třeba místních samospráv vůči neziskovkám, vůči spolkům je takový pozitivnější. Určitě by se stálo za to poděkovat. Poděkovat všem lidem, kteří vlastně od začátku v té masce jsou a stáli za ní. A byť to ze začátku nemuselo být úplně jednoduché a bylo to vlastně pro některé lidi jako těžko představitelné, o čem to vlastně je, tak si troufám říct, že teď už po těch několika letech jsou vidět výsledky naší práce a je to mnohem vlastně jednodušší to komunikovat i navenek, vlastně co ta maska je a jak funguje a jaký může mít přínos pro ten region. Celé je to postavené na tom, že teda opravdu ten tým lidí, kteří se na tom podílí, jsou skvělí lidi, kteří jsou nadšení pro věc a dělají to prostě srdíčkem. A to je důležité.